bydlíme na křižovatce Thompson Street a Glasgow Street. Číslo 41. To je náš baráček zvenčí. Tamhle Michy mává, kovboj z Teplic. Dehekovat. A tamhle tam dováme někdy chlastat pivo a grilovat. No, to asi chvíli bude trvat. Jediný topení v domě. Paráda. Protože tady je rozdělený tímhle tím lantuchem. Tohle je zase výhled našeho obyváku, což je pěkný. Krásný ráno. Teraska je tamhle. Kuchyňka. Tam bydlíme my. To je Zagorka. Zabalený, nikdy tam není poznat. Tamhle je Mytísek. Výpočetní středisko. Topení na hovno. Tady jsem já. Zagorka si zmrznul. Tamhle Mytísek si dělá čaj. Na to si bude. Čekej. Čekaj z boku, ale. Prostě se tady kouří od huby. Olivový olej, napsáno zde. Když se takhle kouknete ze strany. Jo. To není zkažený, protože na druhé straně se píše zde, že se to zakalí při teplotách po 10 stupňů. Takže tady asi není 10 stupňů. Čaj, ano, ten si teď lejem i do trenek.